Takže čau lidi, dneska vám ukážu, jak stáhnout program na natáčení videí. Takže si normálně rozkliknete internet. A sem do vyhledávače napíšete a tu bude Satche iTube Catcher, co na ně vyhledáte. A tady dole máte iTube Catcher ke stažení zdarma, stahuj.cz. Tak. A tady dáte stáhnout. Jo, prostě. Stáhnete. A dáte uložit soubor. Prostě dáte uložit soubor. No, a pak si ho uložíte třeba na plochu nebo někam, kam chcete, a musíte si to pamatovat, dáte uložit. Takže to stávat nebudu, protože to mám už stáhlý. Tak, až se vám to stáhne, tak tam budete mít takovouhle. Takovouhle ikonu prostě. Tak to si pak spustíte. Počkáte, až tam bude 100% na nabíhání. No. Tak. Dáte next. Pak dáte I greet. Next. To se nevšimejte, to mám jenom já asi. Takhle to vůbec nezaškrtáváte. To next. Next. Tak a takhle to tam necháte, dáte next. A pak dáte install. Já už to instalovat nebudu. Já už to mám nainstalovaný. Tak a až se vám to nainstaluje. Tak tam budete mít takovouhle ikonu. Tu si rozkliknete. Jo, jak co je? Čekáte, až to naběhne, to trvá dlouho. Ty vole, to není možný. Ty vole. No sláva. Takže takhle vám ho to naběhne a tady dáte screen record. Jo, a tady si to prostě nastavíte, takže dáte takhle to start spožděně, minimize on start. Pak tady dáte nahrávej kurzor a use hotkeys. Tak, tady to necháte na 5 vteřin. A tady si to nastavíte na hlasitost mikrofonu a Realitek HD Audio Input. Jo? A pak dáte na ně start. Ale a za těch 5 vteřin se vám to právě dá dolů a vy už natáčíte. Pak si to zase dáte nahoru a dáte stop. Tak a to je všechno, co jsem vám chtěl
dneska ukázat a já se s váma loučím a čau.